Welcome to the voice of Jesus. Vítejte u Ježíšova hlasu. Welcome to part 3 of the series Creation, Earth and Man. U třetí části série Stvoření země a člověk. In this session we'll be looking at man's place and authority on earth. V této části se budeme zabývat lidským místem či pozicí v Božím plánu stvoření tady na zemi. In Psalm 115 verse 16. V 115. žalmu 116. verši. It says that the earth is the Lord's, or the heavens are the Lord's, but he gave the earth to men, or the children of men. Je napsáno, že země nebo svět patří Hospodinu, ale on ho dal lidem. So he's given us authority. A tak nám dá autoritu? To rule and reign on this earth. Abychom vládli a plánovali tady na zemi. In this session we're going to be looking at the two Adams. A tak se dnes budeme dívat v této části na dva Adamy. The first Adam. Na toho prvního. And the last Adam. A na posledního. It's not the second Adam. Nehovoří se o druhém Adamovi. It's the last Adam. Ale poslední. Otherwise there'd be a third and a fourth and a fifth Adam. Protože pokud by byl druhý, mohl by být třetí, čtvrtý, pátý a kolikátý. So let's look at the first Adam, the one that God created. A tak se pojďme podívat na prvního Adama, kterého Bůh stvořil. We're going to be looking at Adam after Genesis chapter 3, after the fall. A budeme se na něho dívat v období po pádu, po Genesis 3. kapitole. We see that Adam now is fleshly. Vidíme, že Adam je tělesný. He's earthly. A teď už je ze země. And we can see now that he had a set time also to die. A zároveň mu byl taky vyměřen čas, kdy zemře. Like all of us. Jako každému z nás. Man is given once appointed to die. A tak člověk žije, ale i každému je jednou určeno zemřít. Then judgment, the Bible a potom says. Přichází soud, jak říká Bible. Let's go to the book of Galatians. Pojďme do listu Galackým. Galatians chapter 5. 5. kapitoli. Verse 16. 16. verši. Budeme číst. We're going to read about the first Adam now. Tady se píše o tom prvním Adamovi. It says he... This I say then, walk in the spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Říkám však, duchem choďte a žádost těla nenaplníte. You see, if we're walking in love, když kráčíme v lásce, walking in God's commandments, v Božích přikázáních, we are the true children of God. Pak jsme opravdové Boží děti. We desire him and not earthly things. My toužíme po něm a ne po věcech tohoto světa. That's why it says in Colossians 3 verse 1 and 2. Proto se v Kolským ve 3. kapitole 1. a 2. verši píše. So look at the things that are above. Abychom se dívali na věci, které and jsou not the things of the earth. A ne na věci, které jsou pozemské. Things that are earthly are only temporary. Protože ty věci, které jsou pozemské, jsou pouze dočasné. Things that are godly and heavenly are always eternal. Věci, které jsou boží a nebeské, jsou vždycky věčné. The lust of the flesh are the things that you desire. Touha těla je to, po čem toužíme my. What you want, me. Co my sami chceme, it's já, selfish. já, jenom já. To je sobecké. You see, Jesus came to serve. Protože Ježíš přišel, aby sloužil. And not himself, but others. Ne sám sobě, ale druhým. Let's go to verse 17. Pojďme do 17. So the flesh lusts against the spirit and the spirit against the flesh. And these are contrary the one to the other. So that you can do the things that you would. Tělo tedy žádá proti duchu a duch proti tělu. Neboť stojí navzájem proti sobě, abyste nečinili to, co byste chtěli. See to me, there's always this tug of war. A vždycky existuje taková přetahovaná. And it seems to me that a lot of Christians are failing because they're giving in to the devil's lies. A mnozí křesťané selhávají, padají, protože uvěřili ďáblovým lžím. You were given authority and dominion on this earth. Vám byla dána autorita a panování tady na zemi. And we've got it back because of what Jesus did. A to všechno nám bylo vráceno kvůli tomu, co udělal Ježíš. You're not under the rule and the reign of the kingdom of darkness anymore. Vy už nejste pod vládou temnoty a ďábla. You're in the new kingdom. Jste v novém království. In Colossians 1:13. Kolským 1. kapitola 13. verš. You've been taken out of the kingdom of darkness and put into the kingdom of light. Tam se píše, že jsme byli vyňati z království temnoty a přemístěni do království světla. As his dear son. Jeho milovaného syna. And it's no longer that you live anyway, it's Christ that lives in you. A dále je napsáno, že už nežijeme my a stejně to nejsme my, kdo žije, ale Kristus, který je v nás. See, we're not under the rule and the reign of a demonic power anymore. Už nejsme pod vládou a nadvládou zlých mocností. That's only if you're born again. A to se týká všech, kteří jsou znovu zrozeni. Unbelievers are under the influence and the power of the devil.
Nevěřící jsou pod vládou a nad vládou ďáblova. So they fulfill the lust of their flesh. A proto oni naplňují touhy žádosti těla. See, Paul's talking to a church, he's talking to believers in this letter. A apoštol Pavel tento dopis píše věřícím. There is one contrary to the other and you always realize that this is going to be a spiritual war. On píše o tom, že tady dochází k duchovnímu boji a že jedno, že tělo a duch jsou proti sobě. And she'll always be led into temptation by the devil. A ďábel nás vždycky povede do pokušení. But temptation's not sin. Pokušení samo o sobě, ale hříchem není. You can refuse that. Můžeme ho odmítnout. That was the old me. That's not me anymore. Můžeme říct ano, tohle je moje staré já, ale já už takový nejsem, taková verse nejsem. 18. 18. verš. And it says, but if you be led of the Spirit, you are not under the law. Jste-li vedeni duchem, nejste pod zákonem. You know, there's a lot of laws out there. Existuje mnoho zákonů. You know, we make our own laws. My sami si tvoříme vlastní zákony. It's not just about the law of Moses or any other law. Neomezujeme se pouze na zákony státu nebo zákon Mojžíšův. Yeah, a lot of Christians have made their own laws. Křesťané si tvoří své vlastní zákony. And it's what I say is called spiritual adultery. A to lze nazvat duchovním cizoložstvím. They want things of the world in the church. Kdy křesťané se snaží do církve přinést věci světa. They become very fleshly. A stávají se tělesnými. Exactly like the first Adam. Jsou podobní tomu prvnímu Adamu. Verse 19 it says now the works of the flesh are manifest, which are these. Skutky těla v 19. verši jsou zřejmé, jsou to. Adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variousness, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, envies, murders, drunkenness, revelings and such alike. Jsou to cizoložstvo, smilstvo, nečistota, bezuznost, modloslužba, čarování, nepřátelství, svár, žárlivost, hněvy, soupeření, rozdělení, sekty, závisti, vraždy, opilství, hýření a podobné věci. And you say, well, you know, I don't do any of those things. A můžete si říct, no dobře, ale já nic z tohoto nedělám. They're just categories of things. Víte, to jsou takové kategorie. Let's look at wrath. Do you ever get upset or angry? Když se podíváte na hněv, zlobíte se někdy? Have you ever had strife and envies and arguments between people? Záviděli jste někomu, pohádali jste se s někým, znepřátelili jste se s někým? On a constant basis? Nebo je to jednou za čas, nebo dokonce neustále? You're that type of person where you always want to argue? Nebo máte problém s tím, že jste prostě hádavý člověk? That's the works of the flesh. To všechno jsou skutky těla. And Paul says to this to the church. He says, of which I tell you before, and I have told you also in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. A apoštol Pavel dál církvi píše, to vám předpovídám, jak jsem již dříve řekl, že ti, kdo takové věci dělají, neobdrží dědičně Boží království. You're trying to say now that, well, if I've had an argument with somebody, I'm not going to go to heaven? A teď můžete namítnout, říkat, no tak to jako říkáte, že když jsem se s někým pohádal, to znamená, že nepůjdu do nebe? No, I'm not saying that. To neříkám. There's repentance. Protože pořád je tu možnost pokání. Repentance means you turning away from sin and turning to God. Pokání znamená, že se obrátíme od hříchu a obrátíme se k Bohu. You have a helper called the Holy Spirit. Byl nám dán pomocník, Duch Svatý. He can lead you and guide you into all truth. On je ten, kdo vás uvede do veškeré pravdy. Jesus said, "Peace I give you, peace I leave you, not as the world gives." Ježíš taky řekl, pokoj vám dávám, svůj pokoj vám zanechávám, ne jako dává tento svět. All you got to do is renew your mind to the things of God. Na nás je, abychom obnovovali svou mysl podle Božího slova. Who you are in Christ? Kým jste v Kristu? And what you have in Christ? A co v Kristu máte? See, this part of the series is that who you are identifying with. A tenhle díl nebo tahle část se zabývá tím, s kým se budeme identifikovat, ke komu se připodobíme. Are you identifying with the first Adam, the fleshly Adam, or are you going to identify with the last Adam, Jesus? Komu se budeme podobat? Tomu prvnímu Adamovi tělesnému, anebo poslednímu Ježíši? Let's look at now the last Adam. Pojďme se podívat na posledního the Adama. The spiritual Adam. Na toho duchovního. The one who walks by faith and not by sight. Na toho, který kráčel vírou a neviděním. And this is the fruit of the Spirit in verse 22. A 22. verš v 5. kapitole listu Galackým popisuje ovoce ducha. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness,
kindness, faith, temperance, and such alike is no law. Ovocem ducha je však láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost, sebeovládání. Proti takovým není žádný zákon. You see, the Spirit of God now lives in us. Duch Boží žije v nás. And these are the fruit or the manifestations of the fruit of the Spirit that lives in a born again Christian. A tohle ovoce a jeho projevy znovuzrozeného života a Ducha svatého v životě křesťana. See, love is the foundation of it all. Láska je základem všeho. But in 1 Corinthians 13 it says love is above all. 1. Korintským 13. kapitola říká, že největší z nich je láska. And here it says here for example long suffering. Tady se dál mluví o trpělivosti. So if you take patience against strife or wrath. A tak jestliže dáte trpělivost proti třeba hněvu nebo sváru. That means one's of the flesh and one's of the spirit. Pak vidíte, že jeden je tělesný projev a ten druhý je projev duchovní. Now the question is, who do you want to identify yourself with? A tak otázkou je, komu se chcete podobat? The first Adam or the last Adam? Prvnímu Adamovi nebo tomu poslednímu? Let's go to verse 24. Pojďme do 24. And it says he, and they who are Christ have crucified the flesh with the affections and lusts. Ti, kdo patří Kristu Ježíši, ukřižovali tělo s jeho vášněmi a žádostmi. You know, being a born again Christian means that we crucified our old life. To, že jsme se stali znovuzrozenými křesťany, znamenalo také, že jsme ukřižovali svůj starý život. In Romans chapter 6 verse 3 to 5. Římanům 6. kapitola 3. až 5. verš. We died. Tam je napsáno, že jsme zemřeli. We got baptized into Christ. Byli jsme pokřtěni do Krista. We got buried with Christ. Byli jsme spolu s ním pohřbeni. And we got raised to the newness of life. A spolu s ním jsme byli také vzkříšeni k novému životu nebo v novosti. You got no business living the old life. A tak nemáme co dělat ve starém životě. Your old habits. Totožíme se starými zlozvyky. When I became a born again Christian. Když jsem se znovu I left my old life. Svůj starý život jsem opustil. I just didn't do the things I wanted to do anymore. Už jsem nedělal věci, kterými jsem se zabýval dřív. I lived a new life now. Žil jsem nový život, začal jsem žít nový život. And I still live this newness of life. A v této novosti života žiju dál. In righteousness. Ve spravedlnosti. And in holiness. Ve svatosti. In the name of the Lord. Ve jménu Pána. And so should you. A stejně to taky s váma. You crucify those old things. A je potřeba ukřižovat staré věci. Time to say no. Je čas říct ne. Time to say devil, you know, you have no right in my life. Konečně říct ďáblovi, ďáble, ty ve mém životě nemáš právo, nemáš tu co dělat. You have dominion and authority in the name of Jesus over his works. Ve jménu Ježíšově máte vládu a nadvládu nad ďáblovými skutky. The moment you start to identify yourself with Christ, it makes the devil smaller. V okamžiku, kdy se začnete identifikovat s Ježíšem Kristem, ďábla umenšujete. And his works. A jeho dílo. James 4:7. Jakub 4:7. Submit to God and resist the devil. Poddejte se Bohu, vzepřete se ďáblu. And he will flee. A on uteče. Why? Proč? Because the Spirit of God's on your side. Protože Duch Boží je na vaší straně. 1 John 4:4. První list Janův 4. kapitola 4. verš. Greater is he that is in me than he that is in the world. Větší je ten, který je ve mně, než ten, který žije ve světě. We are the children of God. My jsme Boží děti. As we saw in Psalm 115. My jsme to četli v 115. žalmu. It says that he gave dominion to the children of men or the children of God. On dal vládu Božím dětem. So that's what we need to do. We need to take dominion. A tak na nás je, abychom se této autority chopili. Remember, creation was through the earth. A stvoření, výsledkem stvoření byl svět. Earth was for man. Který byl stvořen pro člověka. And man was to rule and reign. A člověk měl tomuto stvoření a světu vládnout. The original plan of God. To byl Boží původní plán. Jesus Christ brought that plan back into fruition by his work at the cross. A Ježíš Kristus tento plán vykoupil a vrátil zpět jeho platnost pro to, co udělal na kříži. So what I'm trying to say is if you want to be more like the last Adam, place your faith in what he did for us. A tak jestliže chcete být víc jako ten poslední Adam, pak vložte svou důvěru v to, co pro nás udělal. Let's go to verse 25. Pojďme do 25. verše. Galatians chapter 5, verse 25. Galatským 5. kapitola 25. It says if we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit.
Jsme-li duchem živi, ducha také následujme. You see, the moment you became born again, the Spirit of the Lord came to live inside us. Když jsme se znovu zrodili, v ten okamžik znovu zrození do nás vstoupil Duch Boží, aby v nás žil. He abides, he stays. On přebývá, on zůstává. Even if we fall into sin, he still remains. Dokonce i když hřešíme, on stále zůstává. But we need to repent and get ourselves like our life back on track again. Ale i přesto je nutné vždy činit pokání a vrátit se zpět na cestu za Kristem. Don't let the devil keep you down. Nedovolte ďáblovi, aby vás držel v tom padlém stavu. Povstaňte. And say, greater is he that is in me. Vnitřně povstaňte a uvědomte si, že větší je ten, který je v vás. I'm more than a conqueror in Christ Jesus. Že jste více Jesus. Než vítězové v Kristu Ježíši. The devil is defeated. Ďábel je poražen. Christ did pay the price for me. A Kristus za mě zaplatil. And I'm in him and he's in me. Já jsem v něm a on je ve mně. And I walk by the Spirit on a daily basis. A denně kráčím duchem. I walk in love, I walk in forgiveness. Kráčím v lásce, kráčím v odpuštění. Verse 26. 26. Verš. Let us not be desirous of vain glory, provoking one another and envying one another. Nehledejme marnou slávu, nebuďme plní prázdné chlouby. Navzájem se neprovokujme a jedni druhým nezáviďme. You know, provoking one, don't be self-righteous. Nebuďme samospravedliví. You know, don't think that you're always right. Nepodlehejme pocitu, že máme vždycky my sami pravdu. Don't consider yourselves above someone else. Nemyslete si o sobě, že jste lepší než ten druhý. Humble yourself. Ale pokořme se. Because God gives grace to the humble. Protože Bůh pokorným dává milost. And it says envying one another. Dále se tady mluví, jedni druhým nezáviďme. You know, all of these are works of the flesh. To všechno, co je tu popsáno, jsou skutky těla, projevy těla. You don't need to envy anybody. Nemusíme nikomu nic závidět. You should only envy the things of God. A jediné, co bychom měli, po čem bychom měli toužit, jsou Boží skutky. So that was that's the last item. That's about Jesus, about the spiritual walk we should have. A tak je popsán ten život, který bychom měli, v kterém bychom měli napodobovat druhého Adama, Ježíše, a v život, kterým bychom měli žít. Let's look at the first Adam again. About sin. Pojďme se znovu podívat, nebo vrátit tomu prvnímu Adamovi, co se týká hříchu a pádu. Let's go to Romans chapter 5. Do Římanů, pojďme do Římanů 5. kapitoly do 12. verše. It says, wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for all have sinned. Proto jako skrze jednoho člověka vešel do světa hřích a skrze hřích smrt, tak se také smrt rozšířila na všechny lidi, protože všichni zhřešili. You know, we adopted this Adamic nature. My jsme přijali nebo získali Adamovu přirozenost. A potažmo ta přirozenost byla nakonec ďáblova. Because he was influenced by the devil. Protože Adam byl ovlivňován právě ďáblem. Disobedient to God. A byl neposlušný Bohu. So then sin entered into the world, so all men suffered. A proto hřích vstoupil do světa a všichni trpěli. You don't need to teach a baby how to sin. Děti hřešit nemusíte. They know how to do it already. Oni to vědí hned na začátku. Because that nature's in them. Protože v nich tato přirozenost so je. A tak všechno trpělo. Verse 13. For unto the law sin was in the world, but by sin is not imputed when there is no law. Do zákona hřích byl ve světě, ale nezapočítává se, když není zákon. You know, the law came through Moses. Zákon přišel skrze Mojžíše. And the law was there to show us how sinful we really were. A zákon byl dán proto, abychom si uvědomili, jak velice hříšní jsme. Because nobody could keep the law. Protože zákon nikdo dodržet nedokázal. The law couldn't lead anybody to Jesus. A proto, or rather, it couldn't save anybody. A proto zákon, protože zákon nikdo dokázal dodržet, zákon nikoho nemohl zachránit. But in Romans 7, Paul says that the law was good and holy. Ale přesto v Římanům 7. kapitole apoštol Pavel popisuje zákon jako dobrý a svatý. And in verse 14 it says, nevertheless, death reigned from Adam to Moses, even over them who had not seen after the similitude of Adam's transgression, who is the figure of him who was to come. A 14. verš říká, přesto smrt vládla od Adama až po Mojžíše i nad těmi, kdo nezřešili podobným přestoupením jako Adam. Ten je před obrazem toho budoucího. See, it's talking about Jesus. Tady se hovoří o Ježíši. And the promise came through actually Abraham. A tohle zaslíbení bylo dáno už Abrahamovi. Which was the seed.
osemení. The seed being Christ. Zaslíbení osemení, kterým byl Kristus. So the last Adam took away what the first Adam did. A tak poslední Adam odstranil, napravil to, co udělal první. Let's look at verse 15. Now let's look at Jesus. Look at the last Adam now. Let's look at Jesus. A teď se pojďme podívat na toho posledního Adama, na Ježíše. Romans 5:15. V Římanu v 5. kapitole 15. verši. But not as the offense, so also is the free gift. Avšak z darem milosti tomu není tak jako s proviněním. So if through the offense of one, which was Adam, jestliže proviněním jednoho člověka, tedy Adama, many be dead, that means all of us were dead spiritually, mnozí zemřeli duchovně, much more the grace of God, mnohem více se na mnohé rozhojnila Boží milost. And the gift by grace, which is by one man, Jesus Christ. A dar spravedlnosti v milosti toho jednoho člověka, Ježíše Krista. Thank you, Jesus, for the grace. Děkujeme ti, Ježíši, za tvou milost. Saved by grace through faith. Spaseni jsme milostí skrze víru. You know, we couldn't save ourselves. Sami sebe jsme zachránit nemohli. Sin gave us the death penalty. Hřích nám zaručil trest smrti. And we would have had to pay through our own death penalty. A museli bychom za hřích zaplatit sami. But Jesus paid it for us. Jenomže místo nás šel Ježíš. In other words, he gave us something we didn't deserve. A tím nám dal něco, co si nikdo z nás nezasloužil. He said, I love you that I'll pay the price for you so you can be redeemed and come back to me into fellowship with me. On řekl, já tě miluji, já za tebe zaplatím, já tě vykoupím, abys mohl mít znovu vztah se mnou. And it says he by this one man, he said it abounded unto many, which means all who would receive him. Skrze jednoho člověka se rozhojnila milost mnohým. In John 1:12. V každému, kdo ho přijme. V Janovi 1:12. All who have received him are now become children of God. Všichni, kteří ho přijali, se stávají Božími dětmi. You see, the grace was given to all, but not all accepted. A tak milost je dána všem, ale ne všichni přijímají. The thing is, we need to accept his grace. A tak my musíme jeho milost přijmout. By faith. Skrze víru. By believing what he did for us. Když uvěříme tomu, co pro nás udělal. Verse 16. A 16. verš. And not as it was by one who sinned, who is the gift. So the judgment was by one to the condemnation, but the free gift is to of many offenses unto justification. A tak tedy jako skrze provinění jednoho člověka přišlo na všechny lidi odsouzení, tak i skrze spravedlivý čin jednoho člověka přišlo na všechny lidi ospravedlnění k životu. You know, the Bible says in same chapter in Romans 5:1. Bible říká ve stejné kapitole v Římanům v 5. kapitole. We've been justified by faith. Že jsme byli ospravedlněni z víry. Faith in what he did for us by grace. Když jsme uvěřili tomu, co pro nás z milosti udělal. And let's go to verse 17. A 17. verš. It says, for in by one man's offense death reigned by one. Much more they which receive the abundance of grace and the gift of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ. Když se vrátíme k tomu 17. verši, jestliže skrze provinění jednoho, tím spíše ti, kteří přijímají ho. Jestliže proviněním jednoho člověka smrt vládla skrze toho jednoho, tím spíše ti, kteří přejímají hojnost milosti a dar v životě skrze toho jednoho Ježíše Krista budou vládnout. I'm gonna ask you that question today. A tak se vás chci dnes zeptat. Have you received that grace? Přijali jste tuto milost? Have you asked Lord Jesus? Prosili jste Pána Ježíše? I cannot save myself. A řekli jste mu, že sami se zachránit nedokážete? I need a savior. Že potřebujete spasitele? You paid the price for me. Přijali jste cenu, kterou za vás zaplatil. It says here that he's given us abundant grace. Tady je napsáno, že nám dal hojnou milost. And a gift of righteousness. A dar spravedlnosti. When you receive that abundant grace, you receive the gift of righteousness. A tak když přijímáme jeho hojnou milost, přijímáme také dar spravedlnosti. And you've been made righteous in his sight. A v jeho očích jsme ospravedlněni. This is in the part 3. Join us for part 4. A tak prosím, zůstaňte s námi a připojte se k nám u 4. dílu. Naschledanou a Bůh vám žehnej.